Samozřejmě, tím, že jsem tady strávil tu celou svou fotbalovou kariéru, tak ten pohled těch lidí, těch fanoušků v Teplicích, ale i v celé České republice, protože všude vždycky mi říkali, když řeknu slovo Teplice, tak je to spojený rovná se Herbíř. Pak od roku jsem, jako jak se říká, víc k ním tíhnul a cítil jsem i, že jsem oblíbený u těch fanoušků, u těch lidí. Díky této covidové situaci nebo i tomu, že se nám posledních 5, 6, 7 let nedaří až tak, jak ty teplický fanoušci byli zvyklí, že jsme kolem toho 5., 6., 3. místa hráli, byli tady zkušený hráči, a čemu Kararada, Tomáš Hunal, Tomáš Postulka, Pavel Horvát, Luděk Zelenka, Míša Kolomazník, Michal Ložal, Radek Divický. Za éry pana Hrdličky jsem ty hráči, kteří si třeba neprosadili ve Spartě a ve Slávii, Teplice byla dobrá adresa. Já jsem na ten stadion hrdý, mě se ten stadion líbí. Ano, je to samozřejmě jiný. Když jsem chodil před nějakou dobou 10-12 let zpátky, bylo tady 10-12 tisíc diváků nebo na ty lukrativní zápasy vyprodáno, tak to samozřejmě jiný. Dneska, když sem přijde 2,5-3 tisíce diváků, tak to vypadá v úvozovkách, jako že tady nikdo není. Já vím, že i když jednou skončím, a samozřejmě skončím, jako skončíme všichni, a pokud budu při síle, nebo já nevím, tak jsem ten člověk prostě s bude chodit. Tohle se prostě nedá upustit. Věděli jste, že jsou Teplická Stínadla svou kapacitou třetím největším stadionem v České lize? Navíc v útrobách toho stadionu je zázemí nejen pro A-mužstvo, ale třeba taky pro fotbalovou akademii. Poslechněte si o Stínadlech v našem podcastovém seriálu Stadiony. Stadiony. Poznejte domovy českých fotbalových klubů. Stadiony. Stadiony s Martinem Minhou.